máte, to je, to je prostě, když je, jak to popsat, máš silný spin, jakoby je to, ne, Vajkru je jenom ten úklon ve strve, jakoby tím uctíš, no tady tím teďka, jak se ještíš tohle bude, to má jakoby uctít vlastně tím tancem ve strasku. Ale nedělej, to má jeden dostačen karp, jako, že má jako ochránit prostě, ochránit duši, jo. Ne, jaký? Já takhle. Hej, pojď, pojď, pojď! Hezky! Lena!
ona jak má ruce dole. Má, no, možná já spánu.